Kroužků pro děti a mládež není v Klatovech málo. Každoročně se setkávají v Klatovském parku, aby předvedli, co nabízejí. Ani letos v květnu tomu nebylo jinak. Takže dnes tady v Klatovském parku u kolonády probíhá Klatovský volňásek, což je přehlídka volnočasových aktivit, které pro děti připravují organizace v Klatovech. Hlavním organizátorem je Dům dětí a mládeže Klatovy a organizace, které se na volňáskovi spolupodílí, jsou Městské kulturní středisko, Tělovýchovná jednota Sokol, Klub Pathfinder, Pionýrská skupina Tuláci, Junák, Středisko Královák, Český červený kříž a v neposlední řadě také Boule 09, první petang Klub Klatovy. Celkem je připraveno 17 stanovišť, na kterých můžou děti si vyzkoušet různé volnočasové aktivity, jako je například lanové překážky, jízda na raftech, deskové hry, výtvarné dílny a sportovní aktivity, jako třeba kenjam nebo cornhole. Součástí Klatovského volňáska jsou i dva bloky vystoupení. Dopolední vystoupení od 10 do 11, odpolední od 3 hodin, přičem se představují různé skupiny taneční, například taneční skupina Krok, mažoretky z Městského kulturního střediska, kroužek aerobiku Domu dětí a mládeže nebo kroužek flétniček taky z Domu dětí. Klatovský volňásek je vždy ke konci května, už s dlouholetou tradicí a každoročně se takto představují organizace, které pracují s volným časem dětí.